Ahoj. Existuje ještě druhé video, kde je kata Herrn Shodan v rychlém tempu. Tohle video je za účelem vysvětlení, to znamená pomaličku, krok za krokem, přesně si projdeme postoje, práci rukou, práci nohou. Tak. Takže první věc, začínáme kata v postoji v joj, v této pozici. Takhle bude začínat většina kat, kterou se karatisti budou učit. První, co se děje, vždycky je důležité při cvičení kata držet rovně tělo, čili na to myslete úplně na začátek, to je číslo jedna. Číslo dvě v kata, pamatujte, že vždycky každý pohyb začíná váš dech a pohled, ano, čili nikdy se například neotáčejte až